Po vás chci, abyste dorazili do jejich skladu. Kurva, co to děláš? Naser si. Míra pro Salieriho! Oh, Fred. Proradní hajzlové. Pravé moravské ze středu Evropy. Ukážeš mi tvou ložnici? Jsem takový dement, bych tě nechal naživu. No a nezdáme se mu tak dobrý na to, aby jsme za to byli odměněni za tak odstoupená rizika. Jste odporní, špíny. Hlavně doufám, že se nic neposere. Špatná odpověď. No! Nalož mu! Serados. Rise and Fall. Mafia Game Modification. Now available.